Takže čau lidi, tady jsem. Jsi tu, tady. Čau. Dave. Bude to nový kameravan. A už zase. No, prostě bude zacházet s kamerou a budeme natáčet. Bude mi stříhat videa a tak dále. Upravovat je, jak budu chtít, podle mých zájmů. Tak. Dneska jsme se vydali semka a docela velká rekonstrukce, ne? Tady bude někde bunkr, tamhle jsme zbořili podlahu, stěnu, tamhle jsme zbořili taky jeden bunkr, tam byl, tamhle taky byl bunkr a začali jsme stavět zase tamhle střílnu. Tamhle jsme začali stavět střílnu. Tak a kde jsme to vzali, to dřevo? To dřevo? Ať byste si nemysleli, že jsme ho nikde čvorkli, jako nějaká černá gadža. Tak my takový nejsme, prosím vás, jo. My jsme to náhodou vzali tady u Davea. Jo. U nich na dvoře, kdy nám to dal jejich taťka s dědou. Takže děkujem, že nám to dali. A že máme co rekonstruovat. Tamhle ty použijeme na tady podlahu. A tyhle ty využijeme tamhle na nějaký zavětrávání stěn, jak už je tamhle jedna udělaná takhle, ať by tam moc nezavětrávalo se. Tak, přesuneme se a... Jo, kanál se přesune na jiný ten. Budete ho mít v popisku videa, ten nový kanál. Bude v popisku videa, což zařídí taky Dave, protože já to neumím. Jo, jsem dement. A tamhle, co se tam odehrálo? Tamhle, tam prasata vykopali děuru. Tak, my tam jdeme. Tak, jsme tady. Tady nám to prasata vyřezali. Tamhle možná je prasátko. Kdyby tam byli. Vypadá to tam dobře pro ně. Tak, Dave má tady mačetu. Ten ji bude nosit vždycky, nejspíš. V létě se těšíme, bude nejspíš plavba. Přespávačka. Přespávačka bude a plavba... Tak jednodenní na vorech, ale to vám asi neukážu, protože si nechci namočit mobil, a já nevím, jestli který natáčím. Já ti to budu tak natáčet radši. Tak jo, je, natáčí takhle, já jsem se celou dobu teď natáčel tak. No tak už musíme takhle, jo. To vystřihnu. Nevystřihnu. Co to tu melu? To je jedno. Oni jsou na to zvyklí, že to budu natáčet. Jo, ale na novém kanálu to tak nebude. Ne, to ne. Počkej, podrž to, já to přeseknu. Jsme to sere. Natáčíme? Natáčíme. Tak Dave je trošku nevrlej na všechny klacky v okolí. Ale ne, že bych jako... Jenom když mu něco vadí v cestě, tak je takovej nevrlej. A sorry Dave, že tě pomlouvám za kamerou. Jo. Ohledně toho přestavby, tak se vrhneme k naší střílně, kde bude, kterou jsme momentálně začali stavět, kvůli tomu, že tu jsou prasata a jako obří. Tady jsou, je ta střílna, tady je bratr, tak nám vysvětlej, co tady bude. Nevím. Tak bude tu střílna na prasata. Aha. Co si o ní myslíš? Nám je takovej malej výslech lidi. Co si o tom střílně myslíš? Myslím si, jak bude vypadat. Mm-hmm. A bude užitečná na ty prasata? Jasný, tak to. No jo, bude. Asi jo, když už nám byli tamhle. Bokus. Tam mají brdloch. No. Takže tady byl takový malý závěří, který si tam stavěl mimochodem Vašek, což potom si zbořil, když přišel, tak zjistil, že jeden ten strom, na kterém mu to stálo, byl schnilej. Takže máme teda představu toho do dýmenu, jo? Jako takže čus lidi, jsem Jirka Král. No zdravím.
Tak, tak Jirka, ať by si věděl, tady máš fanouška, jo. Tak. Netočně. Tohle, že Alžbér prohrál zápas mezi Pstruhem. Alžbér byl diskvalifikován. Alžbér! Protože Pstruha bloubal třikrát do čela. Aha. Tak jako, tohle když děláš, jako, tak to teda... Takže Pstruh vyhrál 6000. Pstruh vyhrál? Kámo, Pstruh měl 4 škrábance. Tak končíme. A měl celý rudý ksich. Takhle, tak končíme, jo, a doufám, že víte všechno o novém kanálu, o přestavbě a to bude konec. Jo, a dejte na nový kanál určitě odběr, abyste viděli, když to... Jo, dejte odběr, dejte like na tenhle kanál ještě a ať je toho hodně. Na tohle video. Na tohle video, na tenhle kanál, dejte mi všechny odběry. Tak. Čau.